Zdar všichni! Jste jedni z těch, kteří používají atletickou abecedu jako součást rozcvičky? A jen tak čirou náhodou se vám někdy stane, že nemáte dostatek místa a stále vám někdo překáží? Nevadí, protože dnes vám dáme tip na rozcvičku nazývanou, jak jinak, švihej abeceda! A vše, co budete potřebovat, je švihadlo a prostor přibližně 2x2 metry. Podle toho, na jaké úrovni skáčete, zvolíte čas, po který budete každou dovednost vykonávat. Rozdělení, jak dlouhé intervaly skákat a jak dlouho odpočívat, založené na vaší úrovni skákání, uvidíte na konci videa. Tato rozcvička trvá něco kolem 5 až 6 minut a myslíme si, že je o dost záživnější a hlavně prospěšnější než běžet 5 minut na páse, protože rozvíjíte svou koordinaci, orientaci v prostoru a také funkci mozku. Pokud jste začátečníci, skákejte každý trik po dobu 20 sekund a poté 10 sekund spočněte. Zdali jste pokročilí, skákejte 30 sekund a 10 sekund odpočívejte. A pokud se považujete za experty nebo jste sportovci, tak skákejte 30 sekund každý trik, ale bez pauzy.